Hezký den. Dnešní dotaz se týká hloubky vztahu. A žena se mě ptá, poraďte mi prosím, jak můžu z pozice ženy budovat větší hloubku vztahu. Chybí mi pocit nějakého mentálního napojení a intimita se dle mě odehrává pouze na úrovni fyzična. Takže o tom bude dnešní vysílání. Jak zajistit větší hloubku ve vztahu. Je první, co tam napadá, je, půjdu na to téma intimity. Když je intimita na úrovni fyzična, to znamená, že jsme spíš dole, jsme spíš v té syrové sexualitě, tak co je to, co tu sexualitu začne měnit? Co je to, co ze sexuality udělá intimitu? A je to zapojení oblasti srdce, je to zapojení citu. A svým způsobem by se dalo říct, že toto je doména, která je určená především nám ženám, protože pro nás je oblast citu ta takzvaná plusová zóna, kde jsme aktivní, a zatímco pro muže je oblast sexuality, pánve, pohlaví, ta plusová zóna, kde jsou aktivní muži v první řadě. A tím pádem je to ta femininní část v nás, která je zodpovědná za to, aby sexualita měla větší hloubku, nebo aby tam bylo víc intimity, aby tam bylo víc propojení. A to znamená, že když máme pocit, že ta sexualita je taková fyzická, mechanická, to, co potřebujeme zapojit, je víc srdce. Mohli bychom se bavit i o opačném případě, protože někdy můžeme zažívat intimitu, která je velmi láskyplná, velmi něžná, je tam plno obětí, ale chybí tam takový ten drive, šťáva. A pak bychom chtěli zapojit víc té sexuality jako takové. No a jak to teda můžu udělat jako žena, když chci víc propojení, víc napojení, víc blízkosti v kontextu intimity, v kontextu milování, v kontextu sexuality? Jak to mám udělat? Jak mám otevřít to srdce? A to otevření srdce, to zapojení té srdeční, emoční zóny je propojené s tím, že si dovolujeme jít do větší hloubky svých vlastních pocitů. A proto já jako žena v první řadě potřebuju vstoupit do hlubšího kontaktu se svým emocionálním prožíváním. A tam někdy najdu i to, co tam najít nechci. Tam můžu najít smutek, tam můžu najít bolest, můžu tam najít frustraci. A to jsou často pocity, do kterých se nám moc nechce. A proto je v sobě zavíráme. Ale když zapojíme i to, co bychom si úplně nepřáli do svého života, a když si dovolíme jít i do určité křehkosti toho, že se necítím silná v kramflecích, že prožívám něco, co si úplně nepřeju, a otevírám se tomu, tak to je to, co dovoluje ve vztahu intimitu. Jak v oblasti fyzična, tak v oblasti duše. Je to opravdu o zpřítomnění a otevření se sama v sobě tomu, čemu bych se mohla jindy mít tendenci vyhnout. A současně, když to v sobě ukotvím, otevřu se v sobě všemu, co se ve mně odehrává, co prožívám, co cítím, tak je to pak i o tom, že si dovolím to i sdílet. Že dovolím, aby to bylo součástí našeho vztahu. Dovoluju tím pádem takovou větší pestrost. Není to jenom o tom, že jsem taková a maková, tak jak si přeju, ale že jsem ochotná sdílet i to, kde se cítím křehká, kde se cítím zranitelná, kde se cítím nejistá v kramflecích, kde se cítím zmatená. Je to opravdu o přijetí té plné škály toho, co jsem já a co se ve mně odehrává. Ve výsledku by se dalo říct, že to je o sebepřijetí. O přijetí svých vlastních pocitů, včetně svých nejistot, včetně svých propadů, včetně těch údolí temnějších, kterým bychom se nejraději třeba vyhnuli. A že si dovolím tyto části sebe neskrývat před partnerem. Že nenasazuju masku toho, že jsem v pohodě, pokud v pohodě nejsem, ale dovolím si sdílet, být v kontaktu, i když se cítím křehce, zranitelně, nejistě. A to je jedna z důležitých ingrediencí toho, aby náš vztah měl hloubku a aby i naše intimita, naše milování mělo hloubku.
Je to opuštění té zóny, která je zaměřená na cíl, na výsledek, která je pouze v rovině plánování, představ, zaměřování se. A je to o tom, že my dovolíme si být, že dovolíme sdílet určitou hloubku v sobě. A znovu, jak to udělat? Potřebuju nejprve vstoupit do kontaktu sama se sebou, a to znamená připustit si a mít se ráda i v tom, kdy se cítím nejistě, křehce, kdy prožívám nějaké pocity, které si můžu ohodnotit jako nežádoucí, ale ve chvíli, kdy se jim otevřu a dovolím si cítit, žít, přijmout to, co se ve mně právě odehrává, tak ono to najednou mění svoji kvalitu. A pak je to i o tom sdílet to, neschovávat se s tím a být v kontaktu s partnerem. A to potom vztahu dodává obrovskou živost a současně i určitou něhu a blízkost. Tak je to o otevření svého srdce, otevření se svému vlastnímu prožívání v té plné škále, kterou to sebou nese, a je to o ochotě, připravenosti i určité odvaze sdílet tu plnou škálu sebe se svým partnerem. A k tomu potřebujeme určitou dávku úcty k sobě, lásky k sobě. To, že si to dovolím, že si dovolím být vším a jak kdyby stojím sama za sebou, mám sama sebe v úctě a v lásce, i s tím, co se mi jindy dříve třeba mohlo zdát jako nepohodlné. A to je to, co do vztahu vnáší hloubku a větší živost. Co by s tím ještě mohlo pomoci? Určitě můžu ženy nasměrovat na trilogii kurzů Láska je tvůj zdroj, Láska je tvůj zdroj ve vztahu a Láska tělo intimita. Ten první je o vztahu k sobě, o přijetí sebe se vším všudy, svých pocitů, svého těla a i své maminky, vyrovnání vztahu s maminkou. Ten druhý kurz je o vztahu k mužům, Láska je tvůj zdroj ve vztahu. Je to o vztahu k mužům, k partnerovi, k expartnerům, k tátovi a je také o ženské a mužské polaritě. No a Láska, tělo, intimita je právě o těle, o intimitě, o sexualitě. A co já jako žena mohu udělat proto, aby moje sexualita, nebo naše, moje a naše, pokud mám partnera, aby ta sexualita byla živá, plná a současně vyživující, naplňující. A k tomu je také důležité, abychom byli v kontaktu se sebou, se svým tělem, se svými pocity, a v tom ženy podporuji. A pokud je to něco, co ti rezonuje, tak se můžeš podívat na aktuální termíny. V době, kdy nahrávám tohle video, tak nejblíž je právě kurz Láska, tělo, intimita, který začíná 22.4.2022, a srdečně tě do něj zvu. A současně všechny ženy zvu k tomu, abyste si opravdu dovolili plně být sami sebou. Abyste se dokázali otevřít té plné škále svého prožívání a s takovou láskou, citem a něhou přistupovali ke všemu, co se ve vás odehrává. A když tohle dokážeme, tak je pro nás mnohem přirozenější a snazší tu lásku, něhu a cit mít i vůči našim blízkým. To může být partner, to můžou být naše děti. A když máme tu něhu a lásku v sobě a k sobě, tak se nebojíme sdílet tu hloubku toho, kým jsme, a najednou má náš život barvu, šťávu, význam a naše vztahy jsou mnohem, mnohem hlubší. Tak já doufám, že vás to inspirovalo, budu ráda, když video pozdílíte i dál k dalším lidem, a mnoho další inspirace najdete na mém webu denisapalečková.cz a také na mém YouTube kanálu, kde pravidelně odpovídám na vaše otázky. Mějte se moc krásně.